Dámy a pánové, naším dalším hostem je Jaroslav Kaňa a medvědice Poka. Dobrý večer. Jak dobrý, je, dobrý večer, jak je stará Poka? 3,5 měsíce. 3,5 měsíce, takže teďko je to ještě, jo, ona úplně vás ale intenzivně žužlá. Liposukce dobrá. Cože? Liposukce dobrá. Liposukce dobrá. No, ale tak v tomhle věku ještě od ní žádný nebezpečí nehrozí, že ne? Pokud ta ruka vám je, kde má být, tak je to dobrý ještě, no. Jo, ale ona je úplně jako zběsilá. No, je. To je jako nějaká nedomazlená, nebo co? Ne, medvědi mají jako vstací reflex velký, no, takže. Jo, to je sání to. To je vyloženě medvědí specialita tohle, no. No, ale vy jste tak pak takový jako malinko osátej, ne? Trošku jo, no, tak jako. No a nechcete jí dát tu flaštičku? Můžu, no, můžu. Nebo to i tak jako ruší, jak ona tak brebentí. No, no. Ale. Ježišmarja. Ono to vypadá, že nemá jenom vstací reflex, ale že byla i hladová, ne? Ona je furt hladová. Ona je furt hladová. Ale ruka je ruka, no. A už zase, jo, ruka je ruka. Už zase jde. Prosím vás, jak dlouho to, jako, jaký kus udělá takovýhle medvídě za rok? Kolik bude mít za rok? No, do roka by měla mít tak 80% své váhy. Já vás skoro neslyším, jak ona saje, tak já vůbec. Do roka by měla mít 80% své váhy. Jo, to je kolik? Tak 100 kilo. 100 kilo. Čili to už kalup. Ta ruka jako bude asi pryč, no. No. Ale to je kalup, že jo? No. A prosím vás, jak byste se... Slyšíte to, jak ona byla? No. Tak kdyby tady byl kompresor nějaký. Já už jsem měsíc nespal, no, takže... Ona to dokáže dělat celý den. A jakoukoliv ruku nebo vaší ruku chce? Jakoukoliv ruku. Aha. Ale spíš tlustší, ne? Oldřichu, byl byste tak laskav na chvilku. Ne, ale na druhou... Petro! U Petry bych se trošku bál. Ta má vzácný ruce, pokud je, to by byla škoda, aby tady nějaká Petra, teda aby Petru tadyhle Poka nějak nevhodně. No. A řekněte mi, jak byste se k tomu dostal, že pěstujete tak na medvědy? Tak já už to dělám 25 let. No ale jak jste se k tomu dostal? No, oženil jsem se do Prahy. Jo, to způsobilo. No. To jsou taky ženatej v Praze a nic. Jo. No. Moje milovaná sestra sehnala ženu, že, kterou jsem neznal, protože potřebovala se vdát, aby dostala byt. Jako vaši manželku. Moji manželku, bývalou. Takhle, sestra vám sehnala ženu, jste říkal. Aby dostala byt v Praze za bývalýho režimu. Jo, takhle, sehnala ženu, která, aby sehnala v Praze byt, tak... Musela být vdaná. Musela být, tak jste se vzali kvůli jejímu bytu. Bytu. Kvůli form... To teda jede, hele. Čili vy jste se vzali kvůli jejímu bytu. Jelikož jsem ji neznal, tak jsem scháněl práci někde, kde by byl celoročně pryč. To znamená, že jsem sehnal práci u cirku. Pane Kaňo, no když jste říkal, že vám sehnala ženu, která chtěla být a proto musela být vdaná. Ale no. já ji neznal, takhle. No bodej, to byla formální žena. No ano. Abyste si hledal práci, abyste byl pořád pryč, jako abyste nebyl v tom bytě. No, přesně. No co byste tam taky dělal, ona si vás ale jenom měla ten byt, ne? No samozřejmě, já jsem tam byl navíc, jo. No, čili vy jste si ji vzal formálně a pak jste si našel nějakou, když tak tu ruku otočte, ať má co žužlat. Tadyhle to má už nějaký vojetý, ale... Čili jste si našel práci, abyste byl celoročně pryč a to bylo co? U cirkusu. A tam jste se dostal k medvědu? Ano. Aha. A tam jste začal teda jako pracovat s medvědama? Jako ošetřovatelů medvědů, tam jsem pracoval vlastně 4 roky a po 4 letech jsem si koupil své vlastní medvědy a od té doby to teda dělám jako. Teď. to je jako, a to jste jí nemohl nakrmit, než jste se šli. Ona by stejně tak cublala, viď? Jo. Že bychom jí dali na chvilku semle? A co tomu říkáte, že bychom jí dali do postýlky? Myslíte, že by to šlo? Zkusím to. A no a nedáme jí tam tu flašku taky? No tohle chudinka jí trošku čeká, ne? A ona bude v kleci většinu života? No, tak jako musí mít svůj výběh. My teda teď se snažíme víceméně filmování, firemní akce. Ale ona vlastně není cirkusový medvěd. Ne, ona je. Teda medvěd na co? Děláme na filmování, firemní akce, teď s ní jezdíme školy, školky,
školy, školky? Jako, dokud je malá. Dokud je malá. Velká přesně. Pak to bude jenom polepšovny a napravdu. Jele. No, ale na druhou stranu, takže vy jste se k tomu dostal u cirkusu, ale teďko už to dneska děláte sám. Takže vy jste se k tomu dostal u cirkusu, ale teďko už to dneska děláte sám. No nepůjde, ona už dožije tady s panem Navrátilem. Pojď se. No tomu jinak on je takovej trend trošku. On je takovej trend. No ale řekněte mi, tak nakonec jste se tam dostali medvědům a tady v rámci toho vašeho partnerství našel jste pak partnerku, která by s váma mám, byla neformální? Jo, mám. Už 24 let. Aha, a ta má pochopení pro ty vaše medvědy? Mám. Jo. Z začátku teda neměla, jo. No to totiž každá žena nemusí, když to tam takhle, to ona i v noci takhle pije? No, tak... Kde ona je v noci? Doma. Dobře, ale doma jako v jiném pokoji? No má místnost svůj, no. Má svoji místnost. Jako v bytě je teďko normálně? Jako v pražském bytě? No, pražským ne, já jsem ze Žatce. No tak v žateckém bytě? Ne, v baráku. Barák. A paní to nevadí, že tam vedle se ozývá takhle? No. Ona spí, pane, tuhle to paní, stávám já akorát. Tuhle ženu jste poznal normálně, to nebylo normálně, no. To nebylo formálně. Normálně. To jste si našel, vyhlíd. Našel, vyhlíd, přivedl jsem jí domů, tam už byly dvě medvíďata, to ona nevěděla, že jo. Jo, a na to jste jí chytil asi, ne? No, moc ne. Ne. Až po svém času vlastně. Na kolik máte dneska medvědů? 4 medvědy, lva, tygra a ocelota. A tak to je pěkná sada. No. Taky toho lva jsme tady už od vás měli jednou, že? Přesně, co děláte s tím lvem třeba? Taky filmování. No a když nefilmuje, ten je v druhém pokoji v Žatci v baráku. Ne, ten má svůj výběh. Ten má svůj výběh. Ocelota jste říkal. Ano. Tygra. No a není to trošku jako u vás nebezpečný? No já je, no. Nechte jí, ať si hraje. No ne, tak na druhou stranu i vůči těm zvířatům mezi sebou, že jo? Tak oni o sobě ví, ty zvířata, že jo, takže se... No potom nepochybuju, že o sobě vědí, ale... Se méně respektuju. Jo, no. Třeba lev, tygr. No, tak v sobě nepouštím, samozřejmě. No právě. No. A třeba je teda máte někde u baráku vašeho? Jo, u baráku, jo. No. A jako jsou venku teda? Jo, každý má svůj výběh, no. Dneska musíte mít podle norem svoje výběhy, že jo. Dobře, a třeba v noci, když se začne něco ozývat? No, tak to akorát lev řve v noci. Lev, no právě. Co sousedí nemůžu? Dobrý. Ono si už tak říct, on řve jenom proto, že chce pustit, já mu můžu vyhovět. Je fakt, že ho slyšeli myslivci 12 kilometrů v lese, no. Jo, myslivci jsou asi úplně vyhladovělí tam. Ne? Ano, ten jeden se válem to. Jo. No a vy teda ty zvířata i cvičíte nějak? No, tak když jsou takhle malí, tak... No ne, nemyslím takhle malí, a pak jako na nějaký... Nejdůležitější je asi ten první rok, že jo, aby si zvykli na lidi, neútočili. No. A pak v podstatě se to dělá podle scénáře. A udělal vám někdy něco medvěd? Jednou, no. No to většinou stačí, ne? Jsi 80 stehů. 80 stehů. No jo, ale tak to zase to byla moje blbost, že ne, jo, toho zvířete samozřejmě. A co jste udělal? Pohlavně dospěl a já jsem s ním dělal bez košíku, že jo. On mě chtěl zvykrovat jako samce v přírodě, že jo. No, vy máte historky, ale... Jako povedlo se mu to teda. Čili on vás chtěl zlikvidovat jako samce v přírodě? No. A jak jste na to přišel? No to tak u medvědů bejvá, že jo. No, vy jste říkal... Pohlavně dospěl a... No podstatě... pohlavně dospěl, no dospěje každý medvěd pohlavně, ne? Měl by. No a jak poznáte, kdy ještě pohlavně nedospělej a teď už je pohlavně dospělej? No to jsem poznal, že mi pokousal ty nohy, že už jasně pohlavně dospělej. No takhle, švám ryzelnost, už bylo pozdě, ty už jsi pohlavně dospělej, čo? Takže já si jdu pro protézu, ale ty už jsi ready. No ne, tak jako protože dokud není pohlavně dospělej, tak je jako hravej. No, v pohodě, no, přesně. Pohodě. A pak jako vás bere jako konkurenta? Jako konkurenta. A jenom vás nebo vůbec chlapi? Ne, jenom mě. Jo. Musel jsem ho teda nechat vykastrovat a mám ho do dneška. No. A kdybyste se vykastroval, by nevadilo by mu to, že on by viděl, já že jako... Já si myslím, že mu to bylo jedno. Ne, že by viděl, že už nejste soupeř. Já vykastrovaný nejsem a už to stojí se jak za prd.
S tím si jděte do jiného pořadu. My jsme tady zábava. No, ale co vám udělal, že jste měl 70 stehů teda? Nohy mě pokousal. Jako no, ale ono se říká, že medvěd je nebezpečný, že není vidět výraz té emoce v tom jeho. No, on nemá mimiku svalovou teda, ale no. Když ho máte od malinka, tak to poznáte na tom výřetí, no. Jako, když je nervózní. Jako v tom výraze to je vidět. Ve očích, i uši dává dozadu. No to já, jak dává nějaký zvíře uši dozadu. Tak. A u tygra se to pozná snadno, no, že jo? No, u tygra se to pozná snadnější. U lva taky. Ono jste jak jedno, jestli to poznáte. Už po vás ten tygr skočí, tak... Ne, pozná se to u těch kočkovitých šelem, se to pozná snáš. Než... No a jaký vy máte na to recept, že takhle můžete je mít a můžete s nima vystupovat na akcích a zatím vás nesežrali jenom ty nohy? Tak já to dělám všechno s formou odměny, že jo? No ale třeba mu bude malá ta odměna jednou. To on mi to dá najevo, že to bude málo. No a musím, jak? Musím přidat. Jo? A jak teda? Nevím, tak něco plácnu. Učili jsme medvěda jezdit na motorce, jako na reklamu. No. Tak v podstatě, když si na tu motorku posadil, tak jsme mu dali ty psí granule, oni milujou, že jo. No a druhý den tam už hopsul sám, že jo, protože věděl, že dostane granule za to. A musíte mu je dát, abys to nesklamal? No, musím mu je dát, musím. No a příště přijde a jako je lenivej, pech, chce dvakrát tolik granulí, ne? No teď jde na mě asi. No ne, ale takže na tomhle principu je všechny, tak nezvládnete? I toho lva? Jo. I toho lva? I toho lva. A co ten chce za odměnu, lev? Šlehačku. Nechce šlehačku? Nechce šlehačku, no. Toho jsme měli takovou tu v tom spreji? Ano, toho jsme měli. A rovnou do držky? Rovnou do držky. Rovnou. No on se vyšlehá a uklidní, jo. Je fakt, že jsme měli 3 roky na baráku a to je bez problémů. A kolik šlehačky týdně je tak pro něj potřeba? Ne, to má jenom za odměnu. Jenom za odměnu. No, a to miluje. To miluje. A když vidí ten spray, už ví, že je to šlehačka. No, jo. Ale musí, má rád jenom určitou šlehačku, ne všechny teda podle. A kdyby byla navinulá, tak je rodina vyklizená. Asi tak, no. No ale tak vlastně to je váš chovatelský úspěch, že s vámi? Je, určitě, jo. No. A to je přímo vaše mládě teda? Moje mládě, teda ne přímo moje teda. No ne, jako. jako. Doslovnej nebezpečně, ale myslím, že jste si to sám zorganizoval? No, no. A jak jste to se sehnal medvěda i medvědici? No, nebo... jsem v Rumunsku jsem sehnal medvěda s medvědicí. Ne, ale vy jste měl medvědici? Tu nebo... jsem dovez, z Rumunska i s medvědem. I medvěda. I medvěda. Vlastně se, jak to je, když jedete do Rumunska pro medvědy, vy jste je vez oba najednou? Oba, no, no. Čili jste si to tam dojednal, oni vám je chytli tam? No, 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 přesně. A to byli takhle malí, ale... Takhle malí. No. Ty jste si vez sem. Sem. On je to taky komplikovaný vést medvědy. No, bylo to hodně komplikované. Jo, se mi potvrzení nebo co? V Rumunsku nějaký papíry, tam nic moc neříkají, no. No, a ty jste si sem přivez, vychoval? Vychoval, no a mám je vlastně 5 let, teď v 5 letech vlastně. Oni vám povili tady mládě. Mládě. A oni mají jenom jedno lidský medvědě? Ne, měla 2 a jedno jsem dal pryč, no, protože to se nedá jako zvládnout. Proč, jít máte 2 ruce? Asi byste myslím, že takhle, stačí úplně to jedno. No 8 měsíců byste snad vydržel, ne? Já nevím, no, v tomhle věku. Že by si vás vycublali trošku. No a ona bude teda taky připravovaná na film. No, už v létě jde točit pohádku. Co bude točit, poka? Bude blbnout s Vílou na lese. Teda na lese, na Olomouce. Jo. Jako, už tam bude vystupovat a bude muset něco dělat, nebo bude jenom, že tam je takhle? Víceméně nic, že tam bude, no. Jo. Teď se trošku uklidnila, zdá se. Jaroslav Káňa a Poka. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na Skanou, buď tady v divadle Ponec, anebo u televizních obrazovek, a když se budete dívat, bude to hodně prima.